Markéta je hryzá prděl, jo? Dobrý jsou, jo? Ale víš... Ale víš, že holkám se to už moc nelíbí, to bylo v modě dřív, ale... Ne, jako vážně, no. No ale hezky, to je lepší než tušky. A ty to máš křivý, prosím tě, ukaž to. No takový zvyk tady. Ten, že nic nebojíš, děj. Ne, ale fakt. Ne. Jsi mě to špatno smět, veď. A i včera, veď. Nebyl. I předevčírem. Ne. Protože to budem stojí každý den, ale... Ty to dovoluješ, ty. Parkante. Jsem o vás starší jak ty, tak si nedovolím. No jo, tak o 3 dny, ale... Ale tak jako... Fakt to není milý. Jako víš co, tak jako furt v tom smradu tady pracuje. Jo, ale v tom případě by bylo asi lepší, než ten doktor. Jako pro nás ostatní, no. Tak, zůstaneš s tím muž. No, tak jako... Už asi ne. Nechom se cítit. No dobře. Dáš na vodu. Služky. A pilník. A prášky na zácpu. Třeba ty tady budeš mít. Já bych si Ne,